Součástí kliniky úrazové chirurgie a ortopedie je také certifikované regionální úrazové centrum, které disponuje speciálním záchranným vrtulníkem. Na naší klinice využíváme ty nejmodernější metody radiologické diagnostiky, jako například počítačovou tomografii, magnetickou rezonanci a jiné metody, které nám umožňují provádět kvalitní diagnostiku a léčbu každého pacienta. Oddělení ortopedie se specializuje na náhrady kyčelních a kolenních kloubů. Používáme přitom moderní vysoce kvalitní protézy, takzvané cast and made, vyráběné na zakázku individuálně pro každého pacienta. V posledních letech naše klinika získala významné zkušenosti při revizi kyčelních kloubů. Rovněž jsme rozšířili naši specializaci v oblasti dětské ortopedie. Zabýváme se léčbou dětí od samého narození, léčíme vývojové defekty, jako například koňskou nohu, a jsme schopni u dětí garantovat kompetentní, kvalitní a správnou léčbu.